Leo! Čau, tady je Leo! A tady je Tomu! Dneska jsme totiž superhrdinové. Oh yeah! Vidíte ty smaly? Ne, já je taky nevidím, to nevadí. Takže v dnešním videu tady máme jednu cool věcičku. Tome, co tady dneska máme? My jsme byli ve Sparkys. Ano. A našli jsme tam tyhle ty mega dobrý Battle Cubes, který za nás vyřeší naše všechny sourozenecké spory. Protože my budeme bojovat s těmito Battle Cubes. Konkrétně jsou to Avengers, jo? Jo, tady mám pozor Spidermana a Venoma. Tak teď je dobře, jestli já vím, jo? Takže můj je Iron Man a Thor. Je to za... Jo, dobře, to... dobře já. Takhle máme pecky bomby. Tak jo, no, můžeme jít asi na to, co myslíš? Asi jo. Co myslíš? Asi hele, jo. Tome, víš, co je hustý? Tahle věc totiž funguje jako kámen, nůžky, papír, teď. Víš, jaký my máme problém s hrou kámen, nůžky, papír? Takový, že já vždycky hodím nůžky a Tom přesně ví. Jo, to je pravda. Protože vám potom v průběhu videa vysvětlíme, jak vlastně fungují nůžky v kámen, nůžky, papír. Jo, tak jo, tak to jsem zvědavá, to chci slyšet já. A pozor, tady máte nějaký mystery, ty. Věcičky. Co tam máme, žetony nějaký? Hustý. A určitě to jsou žetony, které se dávají i k sobě. Aha, pozor, takže já ty žetony vlastně, já jich potřebuji víc, abych jich odevřel víc, abych si mohl udělat z toho obrázek. Hustky, tak proto jo, Pozor. Z toho se dělají obrázky. Jo, takhle jak můžete vidět, z druhé strany, jestli změří kamera. A tam máte takhle obrázky. A jsou tam buď jednodílné obrázky, anebo takové obrázky, které můžete pospojovat dohromady. Z jedné strany a z druhé strany. Z jedné strany mají superhrdiny a z druhé strany se stavíš vlastně takový plagát. Jak jsi na tom ty? Jak jsem na tom? Já mám tady dvakrát Kapitána Ameriku, Thora, Ironmana, Hulka a dalšího Hulka. Co máš ty? No já tady mám samozřejmě Venoma, že jo? Mám tady černýho Spidermana, normálního Spidermana ze zadu. To já chci povyměňovat teda jako. Já tě klidně vyměním. No to teď ne, to musíme zahrát si. Aha, no, tak si zahrajem si o žetony. Je, teď jsem do vás kopnul. Proč kopeš do diváku? Ale vypadá to možná ještě líp, předtím, to je dobrý. Diváci, vidíte to? Omlouvám se, nejde nic. Hele, já tady mám teda jednu Spiderman kostku cube. Ironmana, kostičku cube. Obal nepotřebuju. Na ty strany. A já pokračuju s Venomem, který budeš hrát. Tak to já mám zase... Thora. Pozor jo, při balovém letáku, který naštěstí není dlouhý jako u všech léků, tak tady zjišťuju, že můžu nazbírat až 24 žetonů. A takhle můžu pozbírat celý obrázek toho Spidermana. Proč my nemáme 24 žetonů? To počkej, to budeme muset napravit. No to jsme museli koupit ještě nějaký. Tak to musíme napravit, protože já chci Black Widow třeba. Hustý, takže ono vlastně dám dohromady obrázek Spidermana i černýho Spidermana. A dá se stáhnout i aplikace do telefonu, můžete to hrát i v telefonu. Hustý. A z druhé strany nic není, takže méně čtení. Jo. Musím sundat hlavu. No, mám. Nastavit si kámen, nůžky nebo papír. Ano. Pak tam tu hlavu zpátky vrátíš. A otočíš to, aby ta hlava byla uprostřed. Aha! Hosky! To je cool, ale. Když to uděláš, z krabičky se stane úplně jiná krabička, taková ale cuba. Hohoho! Hustý! Takže to máme. Tak, pať. A musíme mít oba dva nahoře kámen. Ne, pěst. Takhle nahoře pěst. A oni se narazí do sebe a podle toho, jak do sebe cvaknou, tak se zabalej. Jestli chceš, můžeme dát do sázky žeton. Ano, já chci hrát o žetony. Pojďme hrát o to, kdo vyhraje všechny žetony. Tak, jeden žeton tady máme na načtení aplikace, ten nepotřebujeme. Máme tady 6 žetonů. Já zatím vložím tenhle ten jednoduchý Super Spider-Man Hero. To je můj první vkládací žeton. Tak to já zase vkládám takhle 5 Hulka. Aha, to ani nemám. To nemáš, to mám já. A já jsem ready na to s tebou betlit. Tak jo. Hele, sám co se stane, když budeme mít stejný. Tak jedem. Jedem. Jsme ready. Jo.
Spider-Man zabalil Thora, OK, takže takhle to funguje. Vlastně zabalíte totálně celou tu krabičku a ve výsledku máte takhle vítěze, který je Spider-Man. Thor zůstala, krabička zůstala teda zabalená celá vevnitř a já když to takhle obalím, tak takhle zůstala a já mám zpátky v pozici, ve které jsme rozbalili tu krabičku. Dej mi žeton. To není fér. Máš spolu a druhý kolo, jo? Takže já vyměňuju, já beru Ironmana. No tak dobře, tak já tady vezmu Venoma, jo? Myslím, tady máme třeba tohle. Takovejhle žetonek. Nesmíte zapomenout, že budete betlet, že vždycky nahoře musí být tady ta pěstička. Okolí je kamenuští papír, takhle, ale pěstička znamená boj. Já vsázím svůj nejlepší žeton, fakt, který se mi nejvíc líbí. Teď ho prohraješ. A to je tenhle fialovej Venom. Ten se líbí, jo, ukáž. Ten se líbí mě taky, no. Dík. Toho chci. Ne, já vyhraju. Takže pěstička. A jsme ready. Ready. Jedem. Fight. Jo, vítěz. Oh yeah, vyhrál jsem. Takže Venom, druhá víra. Hej. Kupujte Spider-Man a Venom, ty jsou lepší. Jak to děláš? Tak. Já bych vám teď rád představil strategii kamenušky papír, která docela jednoduše funguje, když hrajete s někým poprvý kamenušky papír. Protože třeba 80-90% lidí má nejradši nůžky a vždycky dává první nůžky. Proto se vyplatí, když fakt nevíte, co chcete dát, tak se vždycky vyplatí dát kámen. Vždycky. A já jsem jako první dala kámen. Ale samozřejmě my s Leou jsme už několikrát hráli, ale já jsem to říkal, takže jsem musel použít opačnou strategii a musel jsem použít papír. Ty jsi jako první dal papír? Ano. A jako druhý si dal? No tak to, co tě porazilo. Kámen. Kámen. Protože já jsem dala kámen a pak nůžky. No. Aha. Takže vidíte, tady aspoň vidíte, jak to krásně funguje. Aha. A my se dáme do třetího kola fajtu. Než budeme fajtit dál, tak bych chtěla říct, že třeba představ si to, Mel, že máš narozeninovou oslavu. A teďka tam tuhle z tu hru hrajete. Tohle je vylepšení na kámen, nůžky, papír. Ale teď to je doslova kámen, nůžky, papír, ale jenom je mnohem lepší zábavný kámen, že? Je to lepší. Takže na oslavu by to bylo třeba fajn, nebo takovou hru bychom mohli hrát třeba na šedý den, když chceme hrát něco rychlého, že? A hlavně bychom taky mohli hrát o dárečky. To je pravda. Dárečky. Přesně, mám pro tebe dárek, ale když mě neporazíš, tak se ho nezasloužíš. No. No tak to by se mi teda nelíbilo. Já jsem vymyslel novou strategii a nový nápad, jak tuhle hru budeme hrát. Jak? Nastav si obě dvě kostky, tak jak chceš. Ano. Budeme hrát s dvouma kostkama, trošku zajímavým takovým mashupem. Když už máme každý dvě, tak proč je nevyužít? Mám. A já jsem ready. Tak jo, máme dva, máme každý obě dvě kostky. Leo, vyber jednu kostku, se kterou já budu zápasit. Modrá. Tak, Spider-Man, já vybírám u tebe Thora. Tímhletím to je Iron Man. Budete hrát tu hru ještě víc na náhodnost, než byla předtím. Ha. To jo. Hajem. Ale počkej, žetonek. No, já vsázím le znova Venoma, aby ho dostala konečně. Já ho chci. Protože ho chce. Já ti dám Tome Kapitána Ameriku. Ale nevyhraje. Vyhraje. Jsi ready? Já jsem ready. Já máme jsem vybraný ještě víc kostky, ready. Já jsem nejvíc ready. Já jsem nejvíc ready. A remíza. Tohle je remíza. Pozor, ale, takže vyhrávám já, že ale. To není pravda. Tak teď si oba dva můžeme zvolit, jestli si necháme stejnou kostku nebo tu druhou. Já jdu do druhý. Ok, tak já nechávám. Jdem ale na to. Počkej, to není fér, protože ty si teďka vykalkuloval, co je to? Já si to už nevím. Hadi jo. Bum! Já jsem tě měl sežrat, ale nesežral jsem tě. A už jsem tě sežral. Ta-ta-da! Tom já vede. Já přicházím o všechny Tom žetony. Tom vede 3-0! Počkej, víš co? Ne. Výměna kostiček. Aj. Výměna kostiček, třeba mi tyhle ty přinesou štěstí. Aha, takže to tím chceš říct, že mě tyhle ty přinesou smůlu. To doufám. Aha. A já chci žeton. Jakej? Já i to žlutej, prosím. Dobře, vsázím tedy. Tady. Tak já dám Tomovi dalšího Kapitána Ameriku. Ale já už vlastně nemám z čeho vybírat. Když mi ho všechno přijde. Já jsem ready. A už jsi vybral, jo? Já jsem, jo, takhle. No, já si vybírám, že hraješ s modrou.
Tak ty hraješ teda s žlutou. Dobře, já hraju se žlutou. Žlutá a modrá jsou hezký. Jdem na to. 3, 2, 1, bum. No! Jo! Jo! Ulítnul Spider-Man, protože věděl, že není věrný mě, ale že byl ulej, takže ulítl ke mně. Aha. No dobře, ale vyhrála můj žeton. Yeah! Dík. Beru si svoji kusku zpátky. No, já si nechávám tu černou. Tak to má. Jo. Mám tady mystery obálku. Něco v ní je. A dostane jí ten, kdo teďka vyhraje. Cože? Aha. A ty víš, co v ní je? Já vím, co v ní je. Tome, myslím si, že v té obálce je něco, co by se si moc přál. Ale sázím svůj fialovej výherní žeton jenom. Jo. To je moje sázka, já tady můžete vidět. Já kapitán Ameriku. Dobře, tady ho takhle posouvám. Já si teď vybírám svou modrou kostku, kterou... My jsme se to pěkně namíchali. A to nevadí. Tak hele, já mám teďka svoji červenou. A jdem betlit. Což je Iron Man. Jdem betlit. Jasně? Aha, vedle. Aj, tady se nám to prodlužuje. Tak vybírám tu druhou, už stranu. Nevím, co v ní mám, ale něco v ní je. A na další. Ale... Čí to bylo? Hele, to je... Co to je? Nám se normálně z toho stal nějaký parák. Hele, oni ještě bojujou. Pojďte na to, to je furt v betlu. Hele, který byl tvůj? No... O... Můj byl ten tmavej. Co tam máš? Co jsi dala? Já jsem dala... Já mám nůžky. Já mám papír. Takže jsem vyhrál. Ale tvoje kostka se zřejmě... Tady máš misteriálku. Tvoje kostka se zřejmě nechtěla vzdát a bojovala až do úplně konce. Vidíš, my se nevzdáváme. Misteriálka, která obsahuje nějakýho bejka. Co? Je to něco, co si moc přeješ. A to je, dámy a páni, podpisová kartička Tom a Lea s mým vlastním podpisem. Jo. Tak to jsem si vždycky hrozně přál. Hele, diváci, to je úplně nejlepší, protože Tom je největší fanoušek kanálu Tom a Lea. Jo. Takže zasloužíš svoji vlastní podepsanou kartičku. No tak my se s váma takhle rozloučíme, doufám, že se vám kostky líbily. Tak my se s vámi teda loučíme tady s kostkama, počkej, já chci ještě jednu, tak takhle, pořádně jsme zabetlili, vyhrál jsem spoustu žetonů. Poslední, tam je poslední betl, toho to vydá, pojď. Pum. Jo, zase jsem vyhrál, co si znáte. Já že, jo. Ach jo. Kdybyste chtěli tyhle kostky, mega dobrý kostky, tak je najdete dole v popisku, že tam určitě mrkněte. A my se s váma co? Loučíme! A fanfárově! Loučí se s vámi Tomino! Loučí se s vámi Leontino! A vidíme se příště! Čau! Čusak.